Tak a dneska si pustíme lampionek, na kterým jsou napsané naše přáníčka pro příští rok. Tatínek to zrovna zapaluje. Jsem zvědavá, jestli se nám to povede, protože tenhle ten lampionek zapalujeme poprvé. Jak to vypadá? Šimonek spinká. A ten by z toho stejnak nic neměl. Tenhle ten rok. Ale příští rok už se určitě bude s náma dívat. Přáníčka tam jsou napsaný za nás, za všechny, tak uvidíme, zda se nám to splní všechno, co jsme si přáli. Tak už se to plní? No, už to je znát, no. A funguje. Jak dlouho to trvá? Hodiny. Jo. Jo, jasně. No, pěkně. By to hoří docela hodně teda. Jo, už to? Ještě ne, dlouhou dobu ještě. Pozor, pozor. Že by už? Bacha na kočárek, ať to nespadne na kočárek. Pustím. No. A je to, a přejeme. To je krásný. To je bomba, viď? No. Tak přejeme. Přejeme.